No tak lepší, než nevidět. No, lepší nevidět. A měl z vás radost? A měl z vás radost, když vás viděl? Jo, toho okamžiku, dokud jsem se mu nechlubila Michalem, protože mi nějak nedošlo, že on tady byl jako předseda komunistického svazu mládeže Sudánu. Aha. A já jsem mu hrdě vykládala, jak Michal vyhnal ty Rusáky. Jo, takhle. Tak jsem viděl, jak mu tuhne ten Já myslel, že mu nevyhovoval vizuálně. Jako. Ne, toho neviděl. Toho neviděl. Jo, nemu stačila jako postava jenom. A jo. No dobře, ale ta Masajka tam, co žije, s tím Masajem. No tak co, jaký ona tam žije? Život. Takhle vaří, stará se a je celý život v tom baráku, ne? No ta? A chodí pro dřevo a chodí pro vodu, což teda v tom případě opravdu není žádná sranda. Oni chodí kilometry, kilometry. A vlastně celá ta práce je stavění baráku, který odplaví vždycky monzun, teď tam má být El Niño. Takže oni ve svým podstatě non-stop akorát zažehlují barák, případně ho staví kompletně celý znova a chodí pro vodu, rodí děti. Pardon, a v tom mezidobí, nebo si v tomhle období, kdy ta žena staví dům a chodí pro vodu, pro dřív, vaří, Masaj dělá co? Masaj chodí na procházky a pije čaj. Tak už neloví lvy, teď už ani neloví nic jiného. No, já jsem říkala, protože opravdu nejlepší jako možnost se narodit je být chlap v Africe, podle mýho názoru. Protože vy máte vlastně možnost všeho a vlastně nic po vás nikdo nechce, jenom děti a to je blessing. A ono to mnoho tady manželek, bylo tak blízko tomu a pak se to pokazilo nějak. Co, no. Tak tam musíte, tam to stále je. No ne, a ten Masaj, on může mít víc žen teda? Ano. A jakýho věku se dožívají? Strašně záleží, v jaký lokalitě jsou, protože je to závislý na AIDS. Masajové z téhle lokality poměrně docela vysoký, když je to těžko odhadnutelný, ale jsou vesnice v centrální Keni a vůbec celkově, kde nevidíte střední generaci, kde máte opravdu jako starý lidi a pak děti. Aha. A to je taky ten obrovský problém, protože si vemte, že máma odrodí 7-8 dětí, ty odrodí během dalších 5-10 let, každý 10 dětí, 7 dětí něco umře a najednou vám během následujících 10 let všechny ty vaše děti umřou. Takže vy jako senior končíte s násobkem třeba jako 5x7 dětí, 35. Proto se vlastně ta Afrika stává jako zamořená dětma na ulici, jo, který prostě nemají vůbec nic, nikoho, takzvaný čokoras. Není ta produktivní síla, která by vlastně byla schopná se starat. Vlastně končí u babiček, dědečků, který nemají vlastně žádný. A my tady máme obráceně problém, že jo? To je pravda. My tady máme 1,5 dítěte, nebo kolik tady máme průměr, že jo? A místo, aby jsme byli rádi, že k nám přichází nám pomoci. No tak zase na druhou stranu, když to takhle popisujete, tak si člověk říká, no tak to je tak jako jiný, že vysvětlovat tomu Masajovi třeba, kdyby sem přišel, jak to tady chodíte na celý život a stejně to nestihnu, že? No to ne, a on taky ne. Ale Masaj sem nepůjde asi, ne? Masaj sem nepůjde. Ten je hrdej. Ten je. Víte co, a co jsem teď poprvé slyšela, to mi docela, že tady vidím tu červenou sračku. Víte, že oni chodí v takovém tom červeným, že? Ona se jim říká Red Tribe. Viděl jsem takový červený, fotky. No, červený kmen. Tak oni normálně dřív používali košky, kterými se zakrývali, to znamená jako většinou kravský kože. A v době, kdy přišel Brit, bílý muž, tak jim chtěl dát nějaký dary a všichni přijímali. Ať už to bylo od alkoholu po alkohol, tak Masaj nepřijal a jediný, co přijal, byl tehdejší kilt jako na překrytí a vlastně z toho je ta červená, no. Mně to vůbec nedošlo, to jsem slyšela dneska první. Tak to je jediný, co přijal. To přijal, no, to je hrdý Masaj. No. No a tam turistika nebude, myslíte, v téhle části? Já doufám, já pevně věřím, že ne. To fakt, já pevně věřím, že ne. Ne. A kdy tam jedete? Já doufám, že v únoru. Já jsem tam páchala dobro, takže doufám, že budu páchat. No a to vaše dobro, jak se to jmenuje přesně, té nadace? A ten nadační fond, který se jmenuje Asante Kenya. Ale my jsme teď s tou Vladou, která byla na té fotografii, ano, a dali dohromady tedy pro Českou republiku, ona to měla pro Afriku, projekt Pohlednice, Příběhy nás spojují, a kdy vlastně ona nafotila v této Masajské akademii fotky dětí, dala je do balíčku 6 pohlednic. Ty pohlednice si můžete koupit, projekt pohlednice.cz. A zisk z toho jde právě na podporu tady knihovny pro ty děti, právě pro ty knížky taky, které jsem převezla. Ale co je navrch super vtipný a dobrý je, že když chcete, tak si můžete na tu pohlednici napsat nějaký svůj příběh. A my, já nebo Vlaďa, případně náš partner, který ho nemůže jmenovat, ale zasílá věci, tak vám zašle ten pohled tam a Masajové vám odpoví zpátky. Jo, že mě Masaj odepíše. Ano, už to máme. Já mám plnou tašku odpovědí od Masaj. Počkejte, za prvé, jak zjistím, že mě to odpověděl Masaj, že to nemastíte v kanceláři nikdy. Máme to zdokumentovaný. Máte to zdokumentovaný. Jinak už to vidím, píš to tady těm blbům. Ne, máme to zdokumentovaný a je to tam. No a druhá věc je, ani nevím, proč bych byl tak odvázaný, že mě Masaj odepsal. No protože se dovíte, jako jak žije, když se pořád ptáte.
No to se ptám, ale já mu napíšu ahoj Masai nebo co? No. A on napíše čau Honzo nebo co? No taky, nějak se začít musí. No a oni, no. Počkejte, profesně oni se neliší nějak, ne? Oni všichni jsou na procházce s kopím. Ale tak můžou právě teoreticky proto chodit do té školy. Protože tam je důležité, že pokud budou žít tímhle tím životem, kterým žijou v dnešní době, tak bohužel zanikne kmen Masajů. Protože ta doba je překotná a bohužel ta globalizace se nevyhýbá nikomu ani těmhle tím odhalým oblastem, ale tak, aby to mělo smysl, tak je prostě důležitý nenásilnou formu, tedy formu vzdělání, dopravit prostě možnost přemýšlet nad tím svým životem trošku jinak. No jako jste mohla vy tady krásně. To je pravda. To je pravda.